Málo který muž se mi v hlavě vybaví podle názvu tak rychle jako Tight Pan. A celkem snadno pochopit proč, protože je opravdu impozantní dýka. Je tak nádherný, že snad nejde ho nemít, dokud si člověk neuvědomí, že to na normální práci moc není. Nemůžete si zatlačit na horní hranu. Výhodou je, že se do ní nedá ničím bušit. To se mně líbí, že batonink odpadá. Na druhou stranu, ta čepel zase tak úplně nepoužitelná asi není. Určitě se s ní dá nějaký klacek ořezat. A člověk má aspoň jedno náhradní ostří, takže lze používat dvojnásobně dlouhou dobu bez broušení. U téhle modelové řady se mně hrozně líbí pouzdra. Spousta lidí by chtěla plastový nebo zitelový, ale tahle ta kůže, to je nádhera. To si člověk hnedka představí na opasku.